Velkým úspěchem se může pochlubit rychnovská společnost RVT. Jako jedna z mála firem v regionu vyváží své výrobky do Japonska. A to i přesto, že Rychnov a japonské Tokio dělí více než 9000 kilometrů. Tenhle prestižní kontrakt se firmě podařilo získat na podzimním veletrhu v německém Hanovru. Je to pro nás velký úspěch naší práce a děláme tím dobré renomé českému strojírenství a českému strojnímu inženýrství. Tenhle stroj Steel Line série 180 nabízí komplexní řešení odjehlení výpalků brusným pásem, sražení a zaoblení hran diskovou jednotkou a finální pohledové přebroušení. Laicky řečeno, nahrazuje často neefektivní a pomalou manuální práci. Takovýchto nérazových dílců dokážeme strojem za jednu minutu prohnat zhruba 60 kusů. Jelikož stroj je schopen pracovat s rychlostí podávacího pásu až 10 metrů za minutu. Návratnost investice do tohoto stroje při jednosměnném provozu se počítá zhruba na 2 roky. Firma RVT zaměstnává v Rychnově nad Kněžnou 15 lidí. Bez nadsázky můžeme říct, že je to jeden z nejuznávanějších českých strojírenských výrobců ve světě. Firmu Rojek založil můj praděda v roce 1921 v Častolovicích. Firma vyráběla v té době celou řadu dřevoobráběcích a obráběcích strojů různých typů a různých modelů. A my tady v Rychnově pracujeme od roku 2000 v těchto prostorách a za tu dobu jsme vyrobili tisíce různých strojů, které pracují po celém světě. RVT prodává do 25 zemí, například do Kanady, ale také do Indie nebo Jihoafrické republiky. Ročně z téhle fabriky odejde na 60 brousících strojů. Za každým z nich stojí desítky a stovky hodin práce. Brousící stroje jsou naše hlavní specializace. Toto je nejmenší stroj pro malé živnostníky. Stejně tak dokážeme dělat velké průmyslové mašiny pro velké korporace. Zakládáme si na tom, že si u nás dokáže vybrat každý. Jen za poslední 2 roky se ekonomické výsledky firmy RVT zlepšily o 35%. Vstup na prestižní japonský trh by měl pozici rychnovské společnosti ještě posílit.